Takže paní Zemanová, já vám moc děkuji, že jste se s námi setkala. A v první řadě bych se vás chtěla zeptat, jaké město na světě vám architektonicky nejvíc učarovalo, kam se ráda vracíte? Já se vracím na různá místa ráda a nedělám v tom priority. Je opravdu spoustu míst na světě, kdy se cítím strašně dobře. A samozřejmě, že se hrozně dobře cítím v Praze. A plánujete si dovolenou třeba i podle toho, jaké architektonické památky tam jsou, nebo na jaké se chcete podívat? Tak já, když jedu na dovolenou, tak samozřejmě ráda navštívím různá zajímavá místa, ale není to tak, spíš plánuju odpočinek. V rámci pražského Architecture Week zaštiťujete projekt Hravý architekt. Jaké další aktivity podporujete? Tak samozřejmě, pokud někdo požádá, většinou jsou to nějaké kulturní akce, tak záštitu poskytujeme na tady tyhle různé dětské aktivity. Vypadá, že jste hodně vytížená žena. Jaký je váš typický den? Já bych řekla, že každý den je netypický, v tom je to právě takové různorodé. A co je pro vás v roli první dámy, kterou jste vlastně už druhý rok, nejtěžší? Jak se vám na tu roli zvykalo, kdo vám pomáhal s protokolem, jak to zvládáte, tady tu úlohu? Tak když se mi takhle někdo zeptá, tak já si vždycky kladu otázku, mám jinou možnost, nemám, takže jsem si prostě zvykla. Navíc jsem manželka svého muže, matka své dcery a dcera své matky, navíc majitelka psa, takže musím se mimo své aktivity postarat samozřejmě ještě o chod domácnosti, tak jak to dělají různá většina žen. Nestýská se vám po dceři, která je teďka v zahraničí? Samozřejmě, že se mi stýská, ale jsme denně v kontaktu a už se těším, až přijede. Vy jste se vlastně s manželem přestěhovali do Lumbehovily a předtím jste bydlela v panelákovém bytě. Jaký to bylo zvyknout si na ten najednou velký prostor a plánovala jste tam nějaké změny třeba v zařízení nebo vyloženě, které by se týkaly jako tak vzdáleně architektury? Tak já jsem spíš takový interiérový architekt, takže samozřejmě jsem to musela uspůsobit tak, aby to bylo účelné pro naše potřeby. A jinak já proti panelákovému bydlení samozřejmě nic nemám, tak bydlí takhle většina lidí. A bylo příjemné se přestěhovat do domku, kde je veliká zahrada.